Věděli jsme, že to bude hodně těžký zápas z důvodu toho, že zaprvé Kopanina vyměnila v týmu trenéra. To je vždycky impuls pro tým, aby se schopil, aby ukázal, co je v něm a chci se předvést před novým trenérem. Za druhé, tady byly atributy, že jsme vždycky se hraje proti poslednímu týmu momentálně v tabulky špatně. Kluci určitě z Kopaniny chtěli vyhrát, chtěli se odrazit od dna, čili šli jsme do tohoto utkání, že nás vůbec nečeká nic jednoduchého. V prvním poločase jsme zde hráli proti větru. Měli jsme ze začátku utkání dvě, tři slibné příležitosti, ne 100% tutovky, ale byly to šance poměrně dobrý. Potom jsme se maličko dostávali pod tlak, kde Kopanina bojovali. Přežili jsme první poločas, když jsme hráli proti tomu větru, kluci hráli Kopaninský po větru, je to vždycky nebezpečný. Druhý poločas se nám podařilo vstřelit jednu branku po standardní situaci a pak krásnou střelou poza 16, kdy hráč to stáhnul z levé strany na pravou nohu a vystřelil. Potom už jsme si zápas pohlídali, myslím si, že už jsme neměli žádný zásadní problém, až ke konci úplně utkání, nějaký 88 minutě, měl soupeř jednu šanci, s kterým mohl skorovat. Jinak si myslím, že jsme vyhráli zaslouženě, trošku zvítězila tady i zkušenost našich hráčů.